V jednom malýlinkém království žili mlinář a rybář. Byli blízko sebe, pochopitelně u řeky. Neustále se přeli a svářili a soudili. Oba dva vodu potřebovali k živobytí, ale každý jinak. Co bylo rybářovi málo vody? Mlinářovi bylo moc. Nebo naopak. Tak jim život plynul v hádkách a v jiných schválnostech zatímco řemeslo zahálelo. Jednoho dne z rána se rybář jako obvykle vypravil k řece obhlédnout své návnady. Splávky stály v pozoru a tak začal vytahovat stůňky jednu udici za druhou. Místo parmy, lína nebo okouna však ulovil jen ošklivá, děravá bagančata. Boty, jaké už dávno nikdo neobul zdal moje krásný okouny, raubíři? Ha, plavou na másle. Mamina mi je chystá k večeři. Ale nebyli tam jen samý okouni. Byla mezi nimi taky štika, nejmín půlmetrová. Neměl se tu chytat, až sem je to moje. Řeka patří od jak živa všem. Koukám, že jsi nějaký namíchlej. Buď rád, že máš nové boty. Přijdu ti vysypat na hlavu ty tvý pytle a udělám z tebe bílýho pavijána. Přijď ale napřed mi dej vědět, abych ti stačil na uvítanou postavit slavobrán. No, mám tu nůžky a rozpážu tě jak stoletýho úhoře. Jen se nekasej, přepereš leda půlce. Je. Co jsi mi to proved, pěti brkáči? Když ses tak pěkně naták, tak jsem ti ušmik knírek. Je. Pověsím ho na háček a budu na něj vnadit sumce. Já tě rošlápnu jako škebli, jestli tě dřív neroztrhnu na dvě půlky. To bys mě musel nejdřív chytit. Co se stalo, tati? Vypadáš, jako by tě někdo honil. Taky, že honí, ale nedohonil. Teď dobíhá na dvorek. Přidat, přidat. Máš nějak pomalý chodidla, moukáči. Ty si mě nežádej. Hodím tě mezi mlínský kola a rozdrtím tě na rybí moučku. To by se to drtilo, kdyby se na mě mohlo. Ale nejdřív tě budu žalovat. Pro těžký ublížení na těle, pro amputaci knírku tě poženu třeba až před královský soud. Je, yeah, slyšíš ho, Zdeníčko? <laughs> Kliším. Kalí mi vodu a krade ryby a bude prej mě žalovat. Budeš brukčet vase, šupináči. Nevytahuj se, jseš jen moučnej červ jednokníratej. O suchejch kurkách. Koukej mi z mýho dvorku, než ti něco hodím na hlavu. Pít budeš vodu z bahňáku, budeš tam sedět, dokud nezezelenáš. Ty přezrálá otrubo, truboty. Zdeničko, napovídej něco hodně urážlivého. Ty pšeničnej zouváku. Ty pšeničnej zouváku. Natvrdlá housko se zapečeným švábem. Natvrdlá housko se zapečeným švábem. Vločko ovesná Na nafouklá. nafouklá vločko ovesná. Pudinku jahodovej. Pudinku jahodovej. Pudinku jahodovej. S hrozinkama. S hrozinkama. Přená bábovko nacukrovaná. Co mi to napovídáš? Vždyť to není vůbec urážlivý. Vždyť on se sebral a odešel. Třeba má rád jahodový pudink. A nečti pořád, nebo ti to zůstane, jenom ležíš v knížkách. Tatínek má pravdu, Zdeničko. Budeš jako ten slepejš, co tak ošklivěm žourá do sluníčka. Radši sežeň papíra ingoust, musíme napsat žalobu a mrstí sebou, nebo nás ten žbrdluh předběhne. Ty nemáš kouska rozumu, táto. Se soudama bych si nic nezačínala. To je, jako bys chtěl drbat po hlavičce z Ještě nás všechny přivedeš do smůly. A do jaký pak smůly? Říká se, že pan král je spravedlivý a venkoncem rozumný člověk. Tak ať to tomu Lotrasovi pořádně vytmaví. Vyslechli jsme obě strany a prostudovali jsme jejich… Eh, stížnosti. Teď promluví jeho veličenstvo pan král. Až na ná, náno, ploutvanoško. Co? Hádám, že vyfasuješ nejmín dvě stele. Stojíte před královským soudem. Žijete blízko sebe u nejhezčí řeky v království. Každý po svém byste tu mohl spokojeně vykonávat svoje užitečné řemeslo. Ale to vás ani nenapadne. Radši se hádáte a jenom si činíte na schvály. Nabyl jsem dojmu, že pravá příčina sporu není voda, ale malichernost a pícha a nedobrá vůle. Někteří lidé takhle rádi zkracují život sobě i druhým. Mně jste ho taky zkrátili, protože jsem kvůli vám musel přečíst nejméně kilolejsté tak vlastně nevíme, koho nebo co tu máme soudit. Hleda, ti a kulišárny, co se nevejdou do žádného zákona. <laughs> no, ale abyste si nemysleli, že máte krále jen tak pro nic za nic. Dostanete tři hádanky. Podle toho, jak odpovíte, bude znít můj konečný soud. Račte mi povědět, milé strany, co se lidem nejvíc vyplatí. A dále. Co je nejsladší na světě? A pak za třetí. Kdo je největší nepřítel člověka? No, no máš slovo, mlináři. No, kdyby to tak mohlo počkat do zejtřka veličenstvo. Je poledne a s prázdným žaludkem člověk nepřijde na žádnou myšlenčičku. No a ty, rybářský, No, taky bych se na to radši vyspal, pane králi. Aspoň v něčem se shodneme. Já už toho mám taky dost. Zítra, v poledne, oba dva. Jsou, se odročuje na zítřek. Skvělá řeč, veličenstvo. Do puntíku ji mám zapsanou v paměti. Dovolím si ji písemně předložit a vydáme ji tiskem. Raději bych přemýšlel, co udělat, aby se zvýšil průměr inteligence obyvatelstva ctihodnosti. Dobrý večer, děvčata. Dobrý. Dobrý večer, tati. Přijde mi kapku vody, Zdeničko, nějak mě to všechno zmohlo. Hmm. Koukám, že vůbec nejste zvědavý, jak jsem dopad u soudu. My už to víme. Ono se to všechno hned roznese. Zvlášť, když sedíš do večera v hospodě. Musel jsem se s někým poradit. To jsou hádanky, jak z tisíce jedné noci. Kdo na to sám člověk má vzít rozum? A poradili ti? V té hospodě? Neporadili. Naplkal jenom horu nesmyslu. to zítra pěkně prošvihnu. A co bys prošvihával, tati? Vždyť je to jednoduchý jako facka. Na to by přišlo každý dítě, zvlášť naše Zdenička. Tak to rychle vysyp, Zdenička. Ani jí to nenapadne! Až nám nachytáš ryby. Jíme pořád jenom brambory a už nám lezou krkem. Kdyby chytil parmu, maminka by ji udělala na česneku. Taky by si zdál, ne? Tak já teda popadnu u dici a jdu, no. Hlavně, že se bude radovat pan král. roku líbám, slečno. Je mě ohlásit králi, pane komorníku? To nejde, slečno. Veličenstvo přísně zakázalo, aby ho kdokoliv vyrušoval. Ale pane komorníku, já přece nejsem kdokoliv. Musím sdělit králi, co si neodkladného. Přesto bych to doporučoval odložit, slečno rytířko. Jeho veličenstvo je velice zaneprázdněno. Co jsem tu na návštěvě nic jiného nedělá, než se zaneprázdňuje? Málo dbáte o svého pána, milý Josefe. Na čele má neustále chmury. A proto jsem nabila dojmu, že by potřebovalo nějaké rozjahovadlo. Obávám se, že jeho veličenstvo si nepřeje být rozjařeno. Za tím účelem jsem z rodných Trichtýchovic nechala přivést krabici, která vyluzuje luzné zvuky. Slečna má patrně na mysli flašiné. Jo, jo, jo. Večer uspořádám pro krále dýchánek. Budeme hrát společenské hry a žužla cukrlata. Neznám příjemnější zábavu. Rozjasněte tvách, milý pane komorníku. Nepřijdete zkrátka. Budete točit klikou. Mm. A teď račte uhnout od těch dveří. Ohlásím se králi sama. A oh, leďme. Slečna strychtířovice, Co byste si přála, slečno? Strač prst, skaskak. Co? Prosím? Na oleju Julie, nebo ne na oleju Julie, kapka kapla, klapka klapla. S <laughs> politováním se znávám, že jeho veličenstvo vůbec nezná rozkušnou společenskou hru zvanou krkolami. Krko co? Krko lami. 3333 stříbených stříkaček stříkalo přes 3333 stříbrných třech. <laughs> podařili se králi vyslovit tuto větu 444 krát, stane se rekormanem v krkolamech a očekává ho odměna v podobě krabice karamelových bombónů. Smím navidnout? Ne. Můžou to být i pistáciové. Slibuje tedy veličenstvo, že se zúčastní mého krkolamového dýchánku. Kruci písek. Jestli to dovolíme královské povinnosti tedy dnes večer v salonu. Řekni, fakni, ve vycha. S netrpělivostí vás budu očekávat, veličenstvo. Skládám nejúctivější bukale. Víš, co seš, Josefe? Truant, truhlík a trumbelín. To si se musel pouštět jak to, že je ještě na zámku? Velice se omlouvám, veličenstvo, ale slečna rytířka z je založení poněkud neodbitného. Nic ve zlém, Jozívku, já vím, já vím. Přítomnost té dámy je něco jako zemětřesení. To se i králové roztřepou děsem. soud je zahájen. Spěchám. Čekají mě rozličné povinnosti a proto to musíme vzít zkrátka. Doufám, že jste se vyspali do moudrého dne a že mi předvedete, jakí jste mudrci, hloubalové a chytrolíní. No, může začít, mináři. Co se podle tebe lidem nejvíc vyplatí? No, nejvíc se vyplatí mít všecko pěkně pod zámkem. Oni lidi dneska ukradnou i nos mezi očima. Nejslačší na světě je můj, dvanáctiletý met. Doma ho schovávám celý soudek a přinesem kapu na blíznutí, aby se pan král přesvědčil, že si nevymýšlí. Zamítá se, u soudu se neblíže, u soudu se soudí. Jo. A největším nepřítelem člověka jsou daně. No, tak to je, pravda. Jsou, daně, jsou daně. Vypadáš jako mlinářský, ale projevil sestu tu jako tululum a vykuk. Sednout. No a teď ty, rybáři. No, nejvíc se vyplatí veličenstvo, když člověk člověku pomáhá. Nejslačí na světě je spravedlivý spánek. A to třetí... To třetí to, že největším nepřítelem člověka je hloupost. No, Správně. Moudrá slova. Že? Hm. Ale věc má háček, rybáři. Ty odpovědi nemáš ze sebe. To ti někdo poradil. Jenom dcera Zdenička, pane králi. Zůstalo to v rodině. Tak Zdenička tam není hloupé děvče. Šalamoun od řeky brouzdalice. Klič, soudní síni. Přineste mi deset vajec. Říkal jste vejce veličenstvo? Ovšem všem cíhodnosti. Ani rybář, ani mlinář mě nepotěšil. Ty hádanky jsem vám dal proto, abych poznal, co jste vlastně zač ty, mlináři, ty si jen samé ti Nic jiného ti není dáno a komu není dáno, od toho se taky nedá nic čekat. Proto tě odsuzuju. Aby se zavřel ve mlíně a nevycházel mezi lidi, dokud nesníš svůj soudek 12 letého medu. Bez chleba. A za tebe, rybáři, tu promluvila tvoje dcera Zdenička. A vida dostavil se košík vajec tak své nejchytřejší dceři dones tyhle vejce a že ji ukládám aby mi poslala deset do zlatova vypečených kuřat, která se z nich do zítřka vylíhnou. Slyšeli jste, jeho veličenstvo krále? Soud je u konce. Přece jen se nám podařilo vzít to zkrátka veličenstvo. To je dobře. Hlouposti se mají brát vždycky zkrátka. Co ti posílá pan král Zdeničko. <laughs> no co jsem ti říkala, dobře to dopadlo. Uděláme si z nich omeletu se šnitlíkem. Dítě nešťastný, vždyť jsme v strašlivý brindě. Do zejcka mu z nich máš vysedět, zaříznout, oškubat, vykuchat a upíct kuřata. Já to tušila. Mít opletačky se soudama, to je jako strkat nos do vosího hnízda. Hmm. vymyslel to parádně. Je pašák, pan král. Dal ti taky krmení, tati? Jaký krmení? Něčím přece musím ty kuřata krmit. Na hubeňourek by si veličenstvo nepochutnalo. Nedá se nic dělat, tatínku, musí znovu do města. Najdi pana krále a nenech se odbejt. Tady máš trochu prosa, ať horáčí blesku rychle zasít a ještě dnes večer mi poslat u rodičku. Věřit může že jinak kuřátka nebudou. No nekoukej, tatínku, jako vyjevená pecka. Zdenička by to jináč nestihla. Bejt tebou, tak to vemu lesem, budeš na zámku, co by a králi. Dáš si ještě jeden? A hmm. dva. Pečeš, teťulinko, nejlepší lívance v království. Přestanu je píct, nebo se mi neoženíš. Vždycky, když je na zámku nějaká nevěsta, poručíš si lívance, zalezeš k staré tece jako sislík do díry. Ještě ty začínej se ženěním. Hm. Stačí, že mi páni dvorní radové přivedou na zámek každý měsíc nějakou velevznešenou slečnu. Po každé jinou a po každé jinak hloupou. O chytré ženské je asi nouze. O chytré mužské taky jeničku. Ale oženit by se směl. Leta už máš. A než zavřu oči na dobro, rada bych taky kolem sebe viděla nějakou tu drobotinu. Nemluv no, na smysli. Vypadáš jako moje neteř, Ah, A, málo platné. Královský trun září mnohem víc, když na něm sedí taky královna. Jenže ta, kterou mi vybrali, ta září hloupostí a kudrlinkami a pořád do sebe láduje bombony. Zatrapený kluku, tak se kolem sebe pořádně rozlídni. Nemusíš přece vybírat jenom mezi urozeností. Ha, po světě chodí děvčat, jsou pohledné, mají Filipa. No, jednou seš král a koho si vybereš? ta bude tvou královnou. Všichni dvorní pánové a přitakálkové budou muset držet posu. A pamatuj si, Jeníku, nejlepší žena je taková, která umí být pořád veselá. Rytířka z se taky pořád jenom směje. Jenomže ten smích mi připomíná vůz naložený dřevem, když jede po mostě. Ha, ale s tebou není rozumná řeč. Chceš ještě lívanec? No já je, je, chci. Mně se zdá, že se sem někdo dobývá. Jestli je to ta ženská, tak tu nejsem. A nezu pod stůl. Přeju dobrý večer, vzácná paní. A co tu chceš? Odpuste, že jsem tak smělý, ale hledám všude pana krále. Na zámku hm. mi řekli, že by mohl být u vás nesumu proso. Proso? Musí ho ještě dnes zasít a sklidit, jinak Zdenička nebude mít čím krmit kuřata, co si poručil zejtra k snídani. <hý> Přišel jsi z, z nás dělat šprťou chlata? Nepřišel. To Zdenička, co? Nenechala se doběhnout. No, uznávám, že je chytrá tvoje dcerka. Je taky tak hezká rybáři. Je, pane král, jako růže z rána. Jako pstruh v horský peřej. A kolik pak je? 16. Aha. No, rád bych ji poznal. Řekni, ať mě zítra navštíví. Ať se dostaví ke královské audienci. A bez kuřat. Ale musí přijet, nepřijet. Musí být ustrojená, neustrojená. Obutá, neobutá. Učesaná, neučesaná. A musí mi přinést dar, nedar. Budeš si to pamatovat? Budu. Všechno správně vyřídím. Celou cestu si to budu drmolit. No tak uháněj. Uctivě se klaním, pane králi. <tějí> no, s tebou si tedy podaní užijou jen do králi. to, že jsi to nepoplét. Nepoplét? Tohle nemůže dobře dopadnout. Každý by si měl pořádně rozmyslet, než si něco začne se soudam. Zdenička už něco vymyslí, aby se pan král uspokojil a dal mi konečně svátek. Holuba. Hm. Potřebuju holuba. To bude ten správný dárek. Prosím tě, co... Tatínku, maminko, musíme sebou mrsknout. Ty mi jdi ohoblovat prkínko, tati. Neširoké, široké, ne úzké, ani dlouhé, ani krátké, takové, takové akorát. Přiděláme k němu kolečka od trakaře, na každý konec jedno a rozeklanou větev, co by řídítko. Na tom vozítku přijedu i nepřijedu pana krále navštívit. A ty, ty mi musíš ušít šaty, maminko. Z toho růžového hedvábí, co ti schovávám na Sandrbal. Ne, ne. Modelky královské audienci vytvoříme z rybářských sítí. Půjde to. Co by to nešlo? Budeš je chtít s límečkem? Na vázačku. Límeček mi nesluší. Zítra si pod ní vezmu jen košily a budu ustrojená, neustrojená. Jednu nohu si nechám bosou a na druhou si navlíknu střevíc s mašlí. Obutá? <laughs> neobutá? No správně. Na levé straně hlavy si nechám zapletený cop a na pravé rozpuštěné vlasy. A budeš učesaná, neučesaná. <laughs> Pan král si potrpí na žartíky, ale nemějte strach. My ho stejně převezeme. už stojím. Ty máš bašta vozítko, jak to děláš? Vždyť vidíš. Jednu nohu mám na prkinku a druhou se odstrkuju. Kolečka mě trochu vezou a trochu běžím. Ani nejedu, ani neběžím. Kolo běžím. Tak to seš teda koloběžka, ne? <laughs> Možná. Půjč mi to, prosím tě, aspoň na chvilku. To nejde. No, naučil bych tě překusovat ve vzduchu žížaly. Ve vzduchu radši překusuju nudle. Jak se jmenuješ? Kotrba mladší. Teď musím k panu králi, kotrbo mladší. Ale až pojedu zpátky, třeba si to i dám? Řekni na mou duši na psí uši na kočičí svědomí. Na mou duši na psí uši na kočičí svědomí. Ty žížaly mi můžeš nazbírat do plechovky, chytám na ně ryby. Veličenstvo, jakási prapodivná osůbka způsobila zhluknutí Davu u brání. Tvrdí, že je zdenička a že si ji pan král objednal k audienci. Ah. ať jde dál. Ona jede na okolečkovaném prkýnku, veličenstvo. si to přál. A taky jsem vám něco přinesl Dar, který ufrnkl. Takže nedar. Děkuji, Zdeničko. Je jako pstruh v horské peře. Veličenstvo dovolují si poznamenat, že to, co právě vylítlo z krabičky, byl holu. <laughs> ano. <laughs> Vítám tě na zámku, Zdeničko. Pozval jsem tě kvůli tvé chytrosti, ale neměl jsem tušení, že jsi tak hezká. Byl bych tě pozval kvůli tvým dolíčkům. Hm? Dovol, abych ti políbil ruku. Veličenstvo, stal napravitelný napravitelný malér. Jakýsi nestořilý opevrenec vnikl do mé hrací krabice a ona teď bezustání trká. <laughs> A tohle prosím, kdo? Veličenstvo angažovalo nějakého nového dvorního klauna? Ne, to je rybářovic Zdenička. Přijela jsem na návštěvu a zůstane na zámku jako náš milý host. Věnujte ji všichni přátelství a přízeň. Je pod naší královskou ochranou. Slečno. veličenstvo je zaneprázněno mimo svou pracovnu. Kdyby bylo aspoň zaneprázněno, jenže ono není vůbec zaneprázněno. Nic jiného nedělá, než cukruje s tou rybářskou tvářičkou. Lídá s ní po pálku, po mezích a kdo ví kde ještě. Co tomu říkají královští mravobdělci? Mají radost. Mravobdělci mývají radost ve stejnou dobu, když má radost král. Jenže mě tato skutečnost neobyčejně dopaluje a rozohňuje. Doporučuji tedy slečně, aby oblékla oděv z azbestové krajky, aby nám nakonec nechyt zámek. Je postaven převážně ze dřeva. Nechápu, co na té osobě vidí. Hned mohu jejímu trichtýřovstvu podat vysvětlení. Dostavilo se to správné Považuji to za skandál a urážku všech rejírek. obávám se, že se na to nemůžu už dále dívat. Potom si dovolím poradit. Slečna by se měla co nejrychleji odebrat do rodných trichtířovic. Ne, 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 pane komorníku, to by byla veliká chyba. Tomu se musí udělat přítrž. To se musí zatrhnout. Máš pěkný spoždění, koloběžko. Chodím do parku už týden. Nezlob se, kotrbo mladší. Pan král má přednost, to uznáš, ne? Jo. A teď už mi to vozítko půjčíš, veď? Dám. Máš ty žižaly. Tady! Jsou čerství. Ze zeleného záhonu. Děkuju. Tak jeď. A moc se před kulkama nevytahuj. slečno se na chvíli zastavit, slečno rybávko. Ráda bych s vámi krátce pohovořila. Prosím, slečno, poslouchám. Slečno rybávko, považuji za svou povinnost vás upozornit, že vaším životním údělem je lovit ryby. A nikoli v krále. Důrazně vás žádám, abyste se urychleně vrátila k těm šupinatým obludám. Pokud možno ještě dnes. Litu, slečno rytířko, ale nemůžu vám vyhovět. Panovník si přeje, abych zůstala na zámku a jako oddané, poddané, mi nezbývá než poslechnout. To se to poslouchá, když se kolem ní veličenstvo točí jako korouvička na báni. Patrně používáte nějaké zvláštní nadidlo. Nebo snad na krále zapůsobili vaše cukrleta? Banánovi? Ořechovi? Nebo marcipánovi? Hráčte mi slečno ukázat, jaké bombony skrýváte v té vaší krabičce. Jen si poslušte. Je. Ži, Velmi lahodné. Nechcete ochutnat? Ne. Obvykle je s králem chroustáme při večerním posezení. Nedávno jsme se pokoušeli překusovat je ve vzduchu. Oh. Náramně zábavná společenská hra. Vy ji neznáte, slečno? No to. Veličenstvo v ní samozřejmě zvítězilo. Naprostá společenská poušť. Představa, že bych měla v této společnosti setrvat, mě rozechvívá jako osiku. Proto okamžitě opouštím zámek. Račte to jeho žížel láska laskavě vyřídit. Slečno? Deničko, já tě hledám po celém zámku a ty, co zatím v knihovně, lezeš po vejškách. Co hledáš v těch knihách? To, co nevím. Pojď ke mně dolů. Radši buď pořád krásná. Skláním se před tvou chytrostí, ale mnohem víc se obdivuju tvým půvabům. <laughs> jsi moc milý a laskavý. <laughs> Víš, dneska ráno jsem se probouzla, Zdeničko, a najednou jsem tě uviděl. Odhrnula si baldachín. A k dobrému jitru si mi přidala posu. Ale to se ti jen zdálo. Při příležitosti toho snu jsem dostal nápad. Lepší mi ještě nikdy nenapad. Jaký? Že se s tebou ožením, co tomu říkáš? <laughs> Že je to tvůj nejbáječnější nápad. <laughs> Bude s tebe královna, jakou mi budou všichni závidět. <laughs> Ale jednu věc mi musíš líbit, Zdeničko. Aby naše láska dlouho vydržela, Nesmíš se nikdy míchat do mých vladarských záležitostí. Ono to nedělá dobrotu, když se ženské pletou do panování. Slibuje? Slibuju, můj králi, že se nebudu motat do panování. A teď? Dopusu. Jen co mě pustí přes polňáku, nakopnu tě, že přeletíš tři komíny. Jak se to chováte? Stojíte před královským soudem. Tak, co se stalo stručně? Porvali se jako koně pane králi, vytáhli na sebe i kudly. Ve městě je jarmárka, to se vždycky něco semele. Tihle dva chlapi jsou koňaři. Tady Matěj Kotrba handluje kobily a tenhle přespolňá chvalachy. Stručně, co bylo příčinou sporu? Poprali se o hříbě. Každý z nich tvrdí, že patří jemu. To se ví, že patří mě, že až jsem od huby práší. Je moje. Ticho! Že se nestydíte, bandorváčská, nemůžete se dohodnout po dobrém. Kde našli to hříbě? Tady u toho přespolňáka, pod jeho Valachem. Protože se tam zaběhlo. Je známo, že se hříbě drží u rodiče, tudíž bylo-li pod Valachem, Valach je rodič a proto patří jemu. Dejte hříbě tomuto handlíři a žeň toho z města. Ve svém království nemíním trpět žádné mordýrství a lordriánství. To by vedlo k hezkým koncům, kdyby si tu každý vytahoval kudlu, kdy a jak se mu zachce. To je nespravedlivost. To hříbě se narodilo mojí kobile. Nikdo nebude brát v pochybnost králu prosudek. Ty nejmíň ze všech. Kotrbo. Takový rozsudek je proti končkému rozumu. Vždyť králi hraší na cimbuzi. Zavři svá necná ústa. Za urážku královského majestátu tě odsuzujeme k pokutě. 50 grošů. Jestli do týdne nezaplatíš, půjdeš si sednout ne, na tři dny do basy. Tam tě to nezvořáctví přejde. Soud je u konce. jsem dostal? Po okapový rouře. Vždyť je to vysoko. Mohl si zbuchnout. Proč lezeš oknem na návštěvu se chodí dveřmi? Nepustili by mě sem. Jsme odsouzený. Nespravedlivě. Jak to? Král napařil tátovi pokutu a sebral mu hříbátko, co se narodilo naši hnědce. Nevymýšlej si. Na mou duši napsi uši na kočičí svědomí. No, táta teď sedí doma a mlátí vším, co mu přijde do ruky. Mě taky zmlátí. A když má vztek, tak se nezná. Meleš pátý přes devátý, kdo tomu má rozumět? Pojď se mnou k nám a táta ti to vysvětlí. To zrovna, abych taky nějakou slízla. Na tebe si netroufne. A když mě budeš držet za ruku, na mě taky ne. Ulovičko, pomez mi. <laughs> Nebreč. Přece si chlap. Když já měl nakázáno tu ohradu hlídat, jenže jsem si potřeboval odskočit za klukama, a říbě zatím uteklo. Ah. <laughs> máš kapesní? Nemám. Tak tu máš a utři si nos. Jdeme. Jú, ty si hodná koloběžko. Dveřmi ne. Po okapu. Nikdo nás nesmí vidět. Slíbila jsem panu králi, že se mu nebudu motat do jeho věcí. Nikomu ani muk. Rozumíš? Ale zem. Klaním se uctivě. Veličenstvo. A vydá koňský handlíř. Přišel jsi mi zaplatit pokutu. Dneska asi nebudu mít tu čest, pane králi. Je ti jistě známo, Matěji Kotrbo, že nepovolaným je vstup do Královského parku zakázán. Prosím za odpuštění, ale oni mi sem ulítli kapři, co jsem dnes ráno nachytal. Cože ti sem ulítlo? Kapři. Koukám, jestli některýho z nich netrefím prakem. Únízdili se někde tady a teď si tam na buku klidně snášej jikry. Potvory. Když ona líbí polívka bez jikr je taková, no, nanicovatá. Tak nejen, že si výkvět všech násilníků a drzounů, ale ještě si troufáš země dělat blázny. Od které doby snášejí kapři jikry na stromech, co? Přesně od té doby, co se valachům rodějí hříbata, pane králi. Kdo se to tu smál? Já ne, veličenstvo. Tohle tě navedla Zdenička. Neznám žádnou Zdeničku. Nezapírej! Moc dobře znám ty její piškuntávě. Ale tohle si vypijete oba dva. Z krále si nikdo legraci dělat nebude. Poslouchej, handlíři. Když budu chtít, nechám tě zavřít. Na tři dny to ne. To by si z basy moc neužil, to by se moc brzy otřepal. Napařím ti nejméně rok, vladomorně. Kvůli tobě ji nechám vydolovat. To by byla tedy pěkná kruťárna. A nebo ti všechno odpustím. I tu pokutu ze včerejška. Když přiznáš, že ti poradila Zdenička, ale teď hned, než napočítám do tří. Nepřiznávám žádnou Zdeničku. Kluk k nám přived akorát nějakou koloběž. Neříkej to! Ty jsi mu to prozradil! Slíbil jsi, že budeš mlčet, Táto, měl jsi vzít tu hladomornu. Já bych si tam šel klíďo píďo sednout za tebe. Hmm. Tak přece. Žádná ženská na světě se neodváží svému budoucímu muži a králi pověsit na nos takové bulíky. Zdá se mi, že máš na mě vztek. Nemám vztek. Králové se nestekají. Slíbila jsi mi, že se nebudeš motat do mých panovnických věcí. Nejenže se motáš, ale ještě ze mě děláš šaška. Nekřič tak. Králové se hádají potichu. Nehádám se. Dávám průchod svému rozhorčení. Protože jsi pošramotila mou královskou autoritu. Já jsem nic nepošramotila. Jak to, že ne? Vždyť se mi řechtal i usmlený kluk. I ti stehlíci a koňadry ve větvích se mi chechtali. A možná, že jsem byl k smíchu i chroustům a stonožkám. Připadal jsem si ne jako král, ale jako bezvýznamný králíček. Měl jsi se smát taky? To by mi ještě scházelo. Abych se smál sám sobě. Když se král nedokáže zasmát sám sobě, vypadá vždycky jako králíček. A to mi říkáš ty, s kterou jsem se chtěl oženit? No, to bych to byl chyt. Bude líp, když se zase vrátíš, odkud si přišla, milá Zdeničko. To myslíš opravdy? Myslím. A žádné slzičky na mě neplatí. Králové musí být neoblomní, jako skála. Co jednou řeknou, to platí. Ale abys neřekla, že tě vyháním jako služku, můžeš si vzít sebou, co chceš. Co je ti nejmilejší? To si klidně odnes do rybárny. Třeba celou knihovnu. veličenstvo. Račte se probudit. Přišla vaše paní tetička. A neho Josef spí jako paře s náš král. Ano, vzácná paní, obávám se, že jeho veličenstvo je poněkud zmoženo. No, teď by nebylo zmoženo. Čbánek je prázdný. Nejdřív si dal tu plák na kuráš, potom druhý na zármutek. A nic mi o tom nevypravují. Všechno mi už vycvrlíkali v rabci. Ono to ze zámku není ke mně tak daleko. Neměl bych zavolat dvorního lékaře? <laughs> Někdy mi váš přihlouple nápady, Josefe. Radši mi se tu zdeničku. Slečna už pravděpodobně zámek opustila. Aha, starou Belu opustila. Jestli má za ušima, jak se o ní povídá, tak tady někde je. Koukej mi ji, šupy to presto, najít a přivést. Ano, vzácná paní. Já, já jsem tady. Neschovávej se za záclonou. No, pojď, pojď blíž. Hm, hm. Hm. tak ty jsi ta zdenička. Ano, Skládám nejpokornější poklonu. No, ty jsi to pěkně vymňoukla. Ty jsi to mu dala na frak. Ženská má být od jak živa chytrá potichu. To jsi nemohla držet pusu? Nemohl. No, škoda. Byla bys tebe no, pěkná královnička. Když to chce ženská někam dotáhnout, má se držet dolíčku A vích věcí. A panování přenechat mužům, ale mají to tak radši. Já vím. A no, víš, ale neřídíš se podle toho. A co se dá dělat? Jiný rozum mají dcerky, jiný báby. Mohla smít na hlavě korunu. No, a teď, aby sypala zpátky s prázdnou. To ne. Smím si vzít sebou, co je mi tu nejmilejší. Uhum. A už jsi si vybrala? Ještě ne. A ten koperec, co na něm leží král, by nebyl k zahození? Právě na to jsem myslela. Od malička se Jenda nerad probouzel kvapem, spíš otvíral oči pomaloučku. Pojď, pojď, já ti ho pomůžu zavinout. Polehoučku, ať jeho veličenstvo nepřipravíme o spánek. Omlouvám se, že jsem vzácné paní nemohl vyhovět. Slečna už na zámku není. Ještě tu jsem, Jozívku. Oh. Sežeň teď radši dva chlapy, a ať to nejsou žádné třasořítky, odnesou tady ten koberec do kočáru. Slečna Zdenička právě odjíždí a bere si ho sebou. ztroufla ukradnout samotného krále. Měla zpravdu, matko, neměl jsem si se soudama nic začínat. No jo, začínat si se soudama, to je jako si dát šlofíka v mrtništi. Co budeme dělat? Nic jinýho, než držet z teničce palce. Palce můžeme klidně držet na dvorku. Kdyby se probudil a kouknul na mě, mohl by se hned po ránu rozčílit. Tomáš, zase jednou. Pravdu? Kde to jsem? Vždyť po mně leze pavouk. U nás v rybárně to je pavouk. Baldachín, pěstujeme si ho tu pro štěstí. A co tu dělám? Ležíš? Na peci? <těk> <těk> Nepochybně si mě zase oblafla, Zdeničko. Ale vůbec ne. Vzpomeň si, co jsi mi řekl. Že si smím vzít, co je mi nejmilejší. A ty jsi můj nejmilejší, tak jsem si tě vzala sebou. Královské slovo platí a je neoblomné jako skála, nebo, nebo ne? Platí, ale na něco si zapomněla. Na pusu. Já vím. Nemáš hlad? Strašně. <laughs> Chceš k snídaní chléb s medem nebo pstruha? Pstruha? Tak jo, ale musíš si ho nejdřív chytit. Je tu krásně. Něco je na udici, Něco těžkého. Možná, že zabral i candát. Jo, candát. Jenže ušatej a prorezavělej. Mlinář, to on nám pověsil na udici ten děravý hrnec. Hele, ty nádivo, máš sedět doma a blízat dvanáctiletý met? Je, snad to není samotný pan král. No to se ví, že jsem to já. Nepřeji si, jak já s tebou zametu. Dám ti dopravit do mlína tři takový soudky a počkám si, dokud se neublízáš. <laughs> Nech ho běžet, můj milý. Kdyby se král honil za kdyjakým titěrákem, nakonec by se z něj stal taky titěrák. <laughs> Máš pravdu. Je krásný den a zůstane až do večera. Nenecháme si ho nikým zkazit. Jsi chytrá, Zdeničko. Asi udělám dobře, když tě za sebe někdy nechám myslet krásně oni puškvorce. Já vím, měl bych ti nabídnout něco jako odprošení. Ale radši se zeptám, co chceš za svatební dar? Jsi hodný a mám tě ráda. A jestli si smím něco přát, tak bych chtěla koloběžky. Pro všechny holky a kluky v království. Tak dobře, máš je mít. Zase se jelo na zámek a bylo plno slávy, ale tentokrát slavné slávy. Těsně před zdeničinou korunovací poprosila o slyšení deputace urozených pánů, vedená nestorem zemanstva. Ve vší skromnosti přišli upozornit, že jméno Zdenička odporuje královské tradiční nomenklatuře a snažně prosili, aby královna ve své bezmezné moudrosti si zvolila jméno královské hodnosti hodnější. Zdenička jim vyhověla. Na paměť vozítka, který jí dovezl za štěstím, rozhodla se pro jméno Královna Koloběžka první. dokud nezezelenáš. Ty přezrálá od ty... Zdeničko, napovídej něco hodně urážlivého. Ty pšeničnej zouváku. Ty pšeničnej zouváku. Natvrdlá housko se zapečeným švábem. Natvrdlá housko se zapečeným švábem. Vločko ovesná nafouklá. Nafouklá vločko ovesná. Pudinku jahodovej. Pudinku jahodovej. S Hrazinková! S Přená bábůvko nacukrovaná. Co mi to napovídáš? Vždyť to není vůbec urážlivý. Vždyť on se sebral a odešel. Třeba nemá rád jahodový puding. A nečti pořád, nebo ti to zůstane, jenom ležíš v knížkách. Tatínek má pravdu, Zdeničko. Budeš jako ten slepejš, co tak ošklivě rá do sluníčka. Radši sežeň papíra, ingoust, musíme napsat žalobu. A mrzkni sebou, nebo nás ten žbrdluch předběhne. Ty nemáš kouska rozumu, táto. Se soudama bych si nic nezačínala. To je jako bys chtěl drbat po hlavičce zmyji, ještě nás všechny přivedeš do smůly. A do jaký pak smůly? Říká se, že pan král je spravedlivý a venkoncem rozumný člověk. Tak ať to tomu Lotrasovi pořádně vytmaví. Vyslechli jsme obě strany a prostudovali jsme jejich eh, stížnosti. Teď promluví jeho veličenstvo, pan král. Až na náno, ploutvanoško. Co? Hádám, že vyfasuješ nejméně dvě stěle. Stojíte před královským soudem. Žijete blízko sebe u nejhezčí řeky v království. Každý po svém byste tu mohl spokojeně vykonávat svoje užitečné řemeslo. Ale to vás ani nenapadne. Radši se hádáte a jenom si činíte na schvály. Nabyl jsem dojmu, že pravá příčina sporu není voda, ale malichernost a pícha a nedobrá vůle. A kteří lidé takhle rádi zkracují život sobě i druhým. Mně jste ho taky zkrátili, protože jsem kvůli vám musel přečíst nejméně kilolejster. Hmm. Tak vlastně nevíme, koho nebo co tu máme soudit. Hleda, ti a kulišárny, co se nevejdou do žádného zákona. No, ale abyste si nemysleli, že máte krále jen tak pro nic za nic. Dostanete tři hádanky. Podle toho, jak odpovíte, bude znít můj konečný soud. Radě Dovol, abych ti políbil ruku. Veličenstvo, stal jsem nenapravitelný maler. Jakýsi nestvořilý opevrenec vnikl do mé hrací krabice a ona teď bez ustání trká. A tohle, prosím, kdo? Veličenstvo angažovalo nějakého nového dvorního klauna? Ne. To je rybářovic z Přijela jsem na návštěvu a zůstane na zámku jako náš milý host. Věnujte jí všichni přátelství a přízeň. Je pod naší královskou ochranou. Komorníku? Ono tam není? Neslečno. Veličenstvo je zaneprázdněno mimo svou pracovnu. Kdyby bylo aspoň zaneprázdněno. Jenže ono není vůbec zaneprázdněno. Nic jiného nedělá, než cukruje s tou rybářskou tvářičkou. Lítá s ní po pálku, po mezích a kdo ví, kde ještě. Co tomu říkají královští mravobdělci? Mají radost. Mravobdělci mývají radost ve stejnou dobu, když má radost král. Jenže mě tato skutečnost neobyčejně dopaluje a rozrohňuje. Doporučuji tedy slečně, aby oblékla oděv z asbestové krajky, aby nám nakonec nechyt zámek. Je postaven převážně ze dřeva. Nechápu, co na té osobě vidí. Hned mohu jejímu trichtýřovstvu podat vysvětlení. Dostavilo se to správné rozjařovadlo. Považuji to za skandál a urážku všech rýdírek. Obávám se, že se na to nemůžu už dále dívat. Potom si dovolím poradit. Slečna by se měla co nejrychleji odebrat do rodných trychířovic. Ne, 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 pane komorníku, to by byla veliká chyba. Tomu se musí udělat přítrž. To se musí zatrhnout. Máš pěkný spoždění, koloběžko. Chodím do parku už týden. Nezlob se, kotrbo mladší. Pan král má přednost, to uznáš, ne? Jo. A teď už mi to vozítko půjčíš, veď? Dám. Máš ty žížali? Tady! Jsou čerství. Ze zeleného záhonu. Děkuju. Tak jeď. A moc se před klukama nevytahuj. ruku líbám, slečno. Je radšte mě ohlásit králi, pane Komorníku? To nejde, slečno. Veličenstvo přísně zakázalo, aby ho kdokoliv vyrušoval. Ale, pane komorníku, já přece nejsem kdokoliv. Musím sdělit králi, co si neodkladného. Přesto bych to doporučoval odložit, slečno rytířko. Jeho veličenstvo je velice zaneprázdněno. Co jsem tu na návštěvě nic jiného nedělá, že se zaneprázdňuje? Málo dbáte o svého pána, milý Josefe. Na čele má neustále chmury. A proto jsem nabila dojmu, že by potřebovalo nějaké vadlo. Obávám se, že jeho veličenstvo si nepřeje být rozjařeno. Za tím účelem jsem z rodných Trichtichovic nechala přivést krabici, která vyluzuje luzné zvuky. Slečna má patrně na mysli flašinet. Jo, jo, jo. Večer uspořádám pro krále dýchánek. Budeme hrát společenské hry a cukr cukrlata, neznám, příjemnější zábavu. Rozjasněte tvář, milý pane komorníku. Nepřijdete zkrátka. Budete točit klikou. Mm. A teď račte uhnout od těch dveří. Ohlásím se králi sama. A oh, Slečna Co byste si přála, slečno? Strač prst, skaskak. Co? Prosím? Na ole jelitě Julie, nebo ne na oleju jelitě Julie, kapka kapla, klapka klapla. S <laughs> politováním se znávám, že jeho veličenstvo vůbec nezná rozkušnou společenskou hru zvanou krkolami. Krko co? Krkolami. 3333 stříbených stříkaček stříkalo přes 3333 stříbrných střech. <laughs> Podařili se králi vyslovit tuto větu 444 krát, stane se rekormanem v krkolamech a očekává ho odměna v podobě krabice karamelových bonbonů. Smím navidnout? Ne. Můžou to být i pistáciové. Slibuje tedy veličenstvo, že se zúčastní mého krkolamového dýchánku. Kruci písek. Jestli to dovolíme královské povinnosti tedy dnes večer v salonu. Řekni fajkni ve vycha. S netrpělivostí vás budu očekávat, veličenstvo. Skládám nejúctivější bukale. Víš, co seš, Josefe? Truland, truhlík a trumbelín. To si se musel pouštět jak to, že je ještě na zámku? Velice se omlouvám, veličenstvo, ale slečna rytířka z je založení poněkud neodbytné. Eh, doufám, že jste se vyspali do moudrého dne a že mi předvedete, jací jste mudrci, hloubalové a chytrolíní. No, může začít, mináři. Co se podle tebe lidem nejvíc vyplatí? No, nejvíc se vyplatí mít všecko pěkně pod zámkem. Oni lidi dneska ukradnou i nos mezi očima. Nejslačí na světě je můj dvanáctiletý met. Doma ho schovávám celý soudek a přide sem kap u nablíznutí, aby se pan král přesvědčil, že si nevymýšlí. Zamítá se, u soudu se neblíže, u soudu se soudí. A největším nepřítelem člověka, jsou daně. No tak to je no, Vypadáš jako mlinářský, ale projevil se tu jako tululum a vykuk. Sednout. No a teď ty, rybáři. No. Nejvíc se vyplatí veličenstvo, když člověk člověku pomáhá. Nejsladší na světě je spravedlivý spánek. A to třetí, to třetí to, že největším nepřítelem člověka je hloupost. Správně. Moudrá slova. Že? Hm. Ale věc má háček, rybáři. Ty odpovědi nemáš ze sebe. To ti někdo poradil. Jenom dcera Zdenička, pane králi. Zůstalo to v rodině. Tak Zdenička to není hloupé od řeky brouzdalice. Kvít, soudní síni. Přineste mi deset vajec. Říkal jste vejce veličenstvo? Ovšem cíhodnosti. Ani rybář, ani mlinář mě nepotěšil. Ty hádanky jsem vám dal proto, abych poznal, co jste vlastně zač. Ty mináři, ty jsi jen samé titěráctví. Nic jiného ti není dáno a komu není dáno, od toho se taky nedá nic čekat. Proto tě odsuzuju. Aby se zavřel ve mlíně a nevycházel mezi lidi, dokud nesníš svůj soudek 12-letého medu. Bez chleba. A za tebe, rybáři, tu promluvila tvoje dcera Zdenička. A vida dostavil se košík vajec tak své nejchytřejší dceři dones tyhle vejce a že ji ukládám, aby mi poslala deset do zlatova vypečených kuřat, která se z nich do zítřka vylíhnou. Většina má patrně na mysli flašiné. Jo, jo, jo. Večer uspořádám pro krále dýchánek. Budeme hrát společenské hry, až už cukr cukrlata, neznám příjemnější zábavu. Rozjasněte tvách, milý pane komorníku. Nepřijdete zkrátka. Budete točit klikou. A teď račte uhnout od těch dveří. Ohlásím se králi sama. A oh, Slečna Strichtířovice. Co byste si přála, slečno? Strč prst, skaskak. Co? Prosím? Na ole Julie nebo ne na olejů jelitě, julie, Kapka kapla, klapka kapla. S <laughs> politováním se znávám, že jeho veličenstvo vůbec nezná rozkušnou společenskou hru zvanou Krko Krko co? Krko lamy. 3333 stříbených stříkaček stříkalo přes 3333 stříbených v <laughs> podařili se králi vyslovit tuto větu 444 krát, stane se rekordmanem v krkolamech a očekává ho odměna v podobě krabice karamelových bonbonů. Smím navidnout? Ne. Můžou to být i pistáciové. Slibuje tedy veličenstvo, že se zúčastní mého krkolamového dýchánku. Kruci písek. Jestli to dovolíme královské povinnosti tedy dnes večer v salonu. Řekni, fajkni, ve S netrpělivostí vás budu očekávat, veličenstvo. Skládám nejúctivější bukale. Víš, co seš, Josefe? Truland, truhlík a trumbelín. To si se musel pouštět? Jak to, že je ještě na zámku? Velice se omlouvám, veličenstvo, ale slečna rytířka z je založení poněkud neodbitné. Nic ve zlém, Jozívku, já vím, já vím. Přítomnost té dámy je něco jako zemětřesení. To se i králové roztřepou děsem. soud je zahájen. Spěchám. Čekají mě rozličné povinnosti a proto to musíme vzít zkrátka. Doufám, že jste se vyspali do moudrého dne a že mi předvedete, jací jste mudrci, hloubalové a chytrolíni. No, můžeš začít, Mina. Rozlídni. Nemusíš přece vybírat jenom mezi urozeností. Ha, po světě chodí děvčat, jsou pohledné, mají Filipa. No, jednou seš král a koho si vybereš, ta bude tvou královnou. Všichni dvorní pánové a přitakálkové budou muset držet posu. A pamatuj si, Jeníku, nejlepší žena je taková, která umí být pořád veselá. Rytířka z se taky pořád jenom směje. Jenomže ten smích mi připomíná vůz naložený dřevem, když jede po mostě. Ha, ale... S tebou není rozumná řeč. Chceš ještě lívanec? No já je, je, chci. Mně se zdá, že se sem někdo dobývá. Jestli je to ta ženská, tak tu nejsem. A lezu pod stůl. Přeju dobrý večer, vzácná paní. A co tu chceš? Odpuste, že jsem tak smělý, ale hledám všude pana krále. Na zámku mi řekli, že by mohl být u vás nesumu proso. Proso? Musí ho ještě dnes zasít a sklidit, jinak Zdenička nebude mít čím krmit kuřata, co si poručil zejtra k snídani. <hým> Přišel jsi z, nás dělat šprťou chlata? Nepřišel. To Zdenička, co? Nenechala se doběhnout. No, uznávám, že je chytrá tvoje dcerka. Je taky tak hezká, rybáři. Je, pane král, jako růže z rána. Jako pstruk v horský peřej. a kolik pak je? Šestnáct. No, rád bych ji poznal. Řekni, ať mě zítra navštíví. Ať se dostaví ke královské audienci. A bez kůřat. Ale musí přijet, nepřijet. Musí být ustrojená, neustrojená, obutá, neobutá, učesaná, neučesaná a musí mi přinést dar, nedar. Budeš si to pamatovat? Budu. Všechno správně vyřídím. Celou cestu si to budu drmovat. No tak uháněj. Účtivě se klaním, pane <laughs> No, s tebou si tedy podaní užijou jen do krály. neustrojená, obutá neobutá, učesaná neučesaná a musí mi přinést dar, nedar. Budeš si to pamatovat? Budu. Všechno správně vyřídím, celou cestu si to budu drmolit. No, tak uháněj. Uctivě se klaním, pane kráně. <tějí> <tějí> S tebou si tedy podaní užijou jen do krály. že jsi to nepoplet. Nepoplet? Tohle nemůže dobře dopadnout. Každý by si měl pořádně rozmyslet, než si něco začne se soudam. Zdenička už něco vymyslí, aby se pan král uspokojil a dal mi konečně svátek. Holuba. Hm. Potřebuju holuba. To bude ten správný dárek. Prosím tě, co... Tatínku, maminko, musíme sebou mrsknout. Ty mi jdi ohoblovat prkínko, tati ne široké, ne úzké, ani dlouhé, ani krátké, takové, takové akorát. Přiděláme k němu kolečka od trakaře, na každý konec jedno a rozeklanou větev, co by řídítko. Na tom vozítku přijedu i nepřijedu pana krále navštívit. A ty, ty mi musíš ušít šaty, maminko. Z toho růžového hedvábí, co ti schovávám na Sandrbál? Ne, ne. Modelky královské audienci vytvoříme z rybářských sítí. Půjde to. Co by to nešlo? Budeš je chtít s límečkem? Na vázačku. Límeček mi nesluší. Zítra si pod ní vezmu jen košily a budu ustrojená, neustrojená. Jednu nohu si nechám bosou a na druhou si navlíknu střevíc s mašlí. Obutá? <laughs> neobutá. No správně. Na levé straně hlavy si nechám zapletený cop a na pravé rozpuštěné vlasy. A budeš učesaná, neučesaná. <laughs> Pan král si potrpí na žartíky, ale nemějte strach. My ho stejně převezem. No na smysli. vypadáš jako moje neteř, tetinko. A, málo platné. Královský trun září mnohem víc, když na něm sedí taky královna. Jenže ta, kterou mi vybrali, ta září hloupostí a kudrlinkami. A pořád do sebe láduje bombóny. Zatrapený kluku. Tak se kolem sebe pořádně rozhlídni. Nemusíš přece vybírat jenom mezi urozeností. Ha, po světě chodí děvčat. Jsou pohledné, mají Filipa. No, jednou seš král a koho si vybereš, ta bude tvou královnou. Všichni dvorní pánové a přitakálkové budou muset držet posu. A pamatuj si jeníku. Nejlepší žena je taková, která umí být pořád veselá. Rytířka Strychtýřovic se taky pořád jenom směje. Jenomže ten smích mi připomíná vůz naložený dřevem, když jede po mostě. Ale s tebou není rozumná řeč. Chceš ještě lívanec? No já je, já chci. Mně se zdá, že se sem někdo dobývá. Jestli je to ta ženská, tak tu nejsem. A lezu pod stůl. Přeju dobrý večer, vzácná paní. A co tu chceš? Oh, odpuste, že jsem tak směrný, ale hledám všude pana krále. Na zámku hmm. mi řekli, že by mohl být u vás nesumu proso. Proso? Musí ho ještě dnes zasít a sklidit, jinak Zdenička nebude mít čím krmit kuřata, co si poručil zejtra k snídani. <laughs> Přišel jsi z, z nás dělat šprťou chlata? Nepřišel. To zdanička, co? Nenechala se doběhnout. No, uznávám, že je chytrá tvoje dcerka. Je taky tak hezká, rybáři. Je, pane král, jako růže z rána. Jako pstruk v horský peřej. a kolik pak jí je? Šestnáct. No, rád bych ji poznal. Řekni, ať mě zítra navštíví. Ať se dostaví ke královské audienci. A bez kůřat. Ale musí přijet, nepřijet. Musí být ustrojená, neustrojená, obutá, neobutá, učesaná, neučesaná a musí mi přinést dar, nedar. Budeš si to pamatovat? Budu. Všechno správně vyřídím. Celou cestu si to budu drmolit. No, tak uháněj. Úctivě se klaním, pane <tějí> s tebou si tedy podaní užijou jen do krály. dobrý Dobrej večer, tatí. Přijde mi kapku vody, Zdeničko, nějak mě to všechno zmohlo. Hmm. Koukám, že vůbec nejste zvědavý, jak jsem dopad u soudu. My už to víme. Ono se to všechno hned roznese. Zvlášť, když sedíš do večera v hospodě. Musel jsem se s někým poradit. To jsou hádanky, jak z tisíce jedné noci. Kdo na to sám člověk má vzít rozum? A poradili ti? V té hospodě? Neporadili. Naplkal jenom horu nesmyslu. <těk> Ta zítra pěkně prošvín. A co bys prošvihával, tati? Vždyť je to jednoduchý jako facka. Na to by přišlo každý dítě, zvlášť naše Zdenička. Tak to rychle vysyp, Zdeničko. Ani jí to nenapadne. Až nám nachytáš ryby. Jíme pořád jenom brambory a už nám lezou krkem. Kdyby chytil parmu, maminka by ji udělala na česneku. Taky by si zdál, ne? Tak já teda popadnu udici a jdu, no. Hlavně, že se bude radovat pan král. líbám, slečno. Je mě ohlásit králi, pane Komorníku? To nejde, slečno. Veličenstvo přísně zakázalo, aby ho kdokoliv vyrušoval. Ale, pane komorníku, já přece nejsem kdokoliv. Musím sdělit králi, co si neodkladného. Přesto bych to doporučoval odložit, slečno rytířko. Jeho veličenstvo je velice zaneprázdněno. Co jsem tu na návštěvě nic jiného nedělá, než se zaneprázdňuje? Málo dbáte o svého pána, milý Josefe. Na čele má neustále chmury. A proto jsem nabila dojmu, že by potřebovalo nějaké... Rozjachovadlo. Obávám se, že jeho veličenstvo si nepřeje být rozjařeno. Za tím účelem jsem z rodných Trichtichovic nechala přivést krabici, která vyluzuje luzné zvuky. Slečna má patrně na mysli flašinet. Jo, jo, jo. Večer uspořádám pro krále dýchánek. Budeme hrát společenské hry a žužlat cukrlata, neznám, příjemnější zábavu. Rozjasněte tvách, milý pane komorníku. Nepřijdete zkrátka. Budete točit klikou. Mm. A teď račte uhnout od těch dveří. Ohlásím se králi sama. A oh, hleďme. Slečna Strichtířovice. Co byste si přála, slečno? Strač prst, skaskak. Co? Prosím? Na ole. Julie, nebo ne na oleju, jelitě, julie, kapka, kapla, klapka, klapla. <laughs> politováním se z... hrá společenské hry, až už la cukrlata. Neznám příjemnější zábavu. Rozjasněte dvář, milý pane komorníku. Nepřijdete zkrátka. Budete točit klikou. A teď radšte uhnout od těch dveří. Ohlásím se králi sama. A oh, hleďme, slečna Strichtířovice. Co byste si přála, slečno? Streč, prst, skrz, krk. Co? Prosím? Na oleju jelitě, Julie, nebo ne na oleju jelitě, Julie, kapka, kapla, klapka, klapla. S politováním se znávám, že jeho veličenstvo vůbec nezná rozkušnou společenskou hru zvanou Krkolami. Krko co? Krko, lami. 3333 stříbených stříkaček stříkalo přes 3333 stříbených třech. <laughs> Podařili se králi vyslovit tuto větu 444 krát, stane se rekormanem v krkolamech a očekává ho odměna v podobě krabice karamelových bombónů. Smím navidnout? Ne. Můžou to být i pistáciové. Slibuje tedy veličenstvo, že se zúčastní mého krkolamového dýchánku? Kruci písek. Jestli to dovolíme královské povinnosti. Tedy dnes večer v salonu. Řekni, řekni, ve vycha. S netrpělivostí vás budu očekávat, veličenstvo. Skládám nejúctivější bukle. <skrý> Víš, co se Josefe? Truant, truhlík a trumbelín. To jsi se musel pouštět? Jak to, že je ještě na zámku? Velice se omlouvám, veličenstvo, ale slečna rytířka z Trichtýřovic je založení poněkud neodbitného. Hm, nic ve zlém, Jozívku, já vím, já vím. Přítomnost té dámy je něco jako zemětřesení. To se i králové roztřepou děsem. soud je zahájen. Spěchám. Čekají mě rozličné povinnosti a proto to musíme vzít zkrátka. Doufám, že jste se vyspali do moudrého dne a že mi předvedete, jací jste mudrci, hloubalové a chytrolíni. No, může začít mi Co se podle tebe lidem nejvíc vyplatí? No, Nejvíce se budu na něj vnadit sumce. Já tě rošlápnu jako škebly. jestli tě dřív neroztrhnu na dvě půlky. To bys mě musel nejdřív chytit. Co se stalo, tati? Vypadáš, jako by tě někdo honil. Taky, že honí, ale nedohonil. Teď dobíhá na dvorek. Přidat, přidat. Máš nějak pomalý chodidla, moukáči? Ty si mě nežádej. Hodím tě mezi mlínský kola a rozdrtím tě na rybí moučku. To by se to drtilo, kdyby se na mě mohlo. Ale nejdřív tě budu žalovat. Pro těžký ublížení na těle, pro amputaci knírku tě poženu třeba až před královský soud. Jé, yeah, slyšíš ho, zdeňičko? <laughs> Klišim. Kalí mi vodu a krade ryby a bude prej mě žalovat. Budeš brukčet vase, šupináči. Nevytahuj se, se jen moučnej červ jednokníratej. O suchejch kurkách. Koukej zmize z mýho dvorku, než něco hodím na hlavu. Pít budeš vodu z bahňáku. Budeš tam sedět, dokud nezezelenáš. Ty přezrálá otrubo, ty. Zdeníčko napovídej něco hodně urážlivýho. Ty pšeničnej zouváku. Ty pšeničnej zouváku. Natvrdlá housko se zapečeným švábem. Natvrdlá housko se zapečeným švábem. Vločko ovesná Na nafouklá. nafouklá vločko ovesná. Pudinku jahodovej. Pudinku jahodovej. S, S hrazinkama. S Přená bábovko nacukrovaná. Co mi to napovídáš? Vždyť to není vůbec urážlivý. Vždyť on se sebral a odešel. Třeba má rád jahodový pudink. Leč ti pořád, nebo ti to zůstane, jenom ležíš v knížkách. Tatínek má pravdu, Zdeničko. Budeš jako ten slepejš, co tak ošklivě mžourá rádo sluníčka. Radši sežeň papíra ingoust, musíme napsat žalobu. A mrstí sebou, nebo nás ten žbrdluch předběhne. Ty nemáš kouska rozumu, táto. Se soudama bych si nic nezačínala. To je, jako bys chtěl drbat po hlavičce zmíji, ještě nás všechny přivedeš do smůly. Do jaký pak smůly? Říká se, že pan král je spravedlivý a venkoncem rozumný člověk. Tak ať to tomu lotrasovi pořádně vytmaví. Vyslechli jsme obě strany a prostudovali jsme jejich e, stížnosti. Aj Filipa, no, jednou seš král a koho si vybereš, ta bude tvou královnou. Všichni dvorní pánové a přitakálkové budou muset držet posu. A pamatuj si jeníku. Nejlepší žena je taková, která umí být pořád veselá. Rytířka z se taky pořád jenom směje. Jenomže ten smích mi připomíná vůz naložený dřevem, když jede po mostě. Ha, ale s tebou není rozumná řeč. Chceš ještě lívanec? No je, je, chci. Mně se zdá, že se sem někdo dobývá. Jestli je to ta ženská, tak tu nejsem. A lezu pod stůl. Přeju dobrý večer, vzácná paní. A co tu chceš? Oh, odpuste, že jsem tak smělý, ale hledám všude pana krále. Na zámku hm. mi řekli, že by mohl být u vás nesumu proso. Proso? Musí ho ještě dnes zasít a sklidit, jinak Zdenička nebude mít čím krmit kuřata, co si poručil zejtra k snídani. <hý> Přišel jsi z, z nás dělat šprťou chlata? Nepřišel. To Zdanička, co? Nenechala se doběhnout. No, uznávám, že je chytrá tvoje dcerka. Je taky tak hezká, rybáři. Je, pane král, jako růže z rána. Jako pstruh v horský peřej. a kolik pak jí je? Šestnáct. No, rád bych ji poznal. Řekni, ať mě zítra navštíví. Ať se dostaví ke královské audienci. A bez Ale musí přijet, nepřijet. Musí být ustrojená, neustrojená, obutá, neobutá, učesaná, neučesaná a musí mi přinést dar, nedar. Budeš si to pamatovat? Budu. Všechno správně vyřídím. Celou cestu si to budu drmovat. No, tak uháněj. Učtivě se klaním, pane <tějí> <tějí> S tebou si tedy podaní užijou jen do krály. že to nepoplét. Nepoplét. Tohle nemůže dobře dopadnout. Každý by si měl pořádně rozmyslet, než si něco.